Takže já vás vítám zpět u pokračovaného Let's Play na hru Dead Space. Už jsem to docela dlouho nehrál, tak jsem si řekl, že si to dneska opět zahraju. Pokud si pamatujete, tak minule jsme skončili tady v tom skleníku. Pokud si já pamatuju. A si máme za úkol zničit ty dvě kokony. Tak. Pokusím se, jak jsem se koukal na ty své videa, tak už se pokusím být méně prostej, protože i mně už se to docela přestává líbit. takže jenom prodáme nějaké věci, co nepotřebuju. Je toho docela hodně. Takže, a tam nic nemáme, ale bych se ale mohl koupit aspoň tak jednu, tak pár lékárniček ještě. Kolik jsou 2000. Tak, máme nakoupeno. Já se ještě v rychlosti vyhýluju. Nice. Tak a můžeme pokračovat. Takže, tady nic není. Opět musím naučit ovládat, už, jak říkám, už jsem to dlouho nehrál, už ani nevím, odkud jsme přišli. Že, já myslím, že odsaď, ale já se podívám tady. Takže tady podle mě... Koukám, že jsi furt... Hej, ty... tady je ta... Wow. Neumím to ovládat už. Wow. Docela to ubírá. Tak, a ještě má tam jedno chapadlo. No, je po něm. Tak. Já ten nevěřím ani těm lidem už, já ten nevěřím nikomu. Tak tohle jsem fakt nečekal. Ty vole, to bylo nechutný. Klid, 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 klid. To nenahrával jsem to už tak... Jak je to dlouho? Takový tři neděle už jsem to určitě nenahrával. Takže... Musíte pochopit, že... Mi to teď moc nepůjde. Nebo mi to spíš vůbec teď nejde, takže pojďme teď nahoru. Nevím vůbec... Ale nejedu podle mě správně. Já jsem šel úplně někam jinam, než jsem měl. Tak nám to nebude vadit. Tak. No, tak já se vrátím, kašlu na to. Co máme dneska? Úterý. No. Dneska je banán druhý den na dovolené. Takže, moment, tady jsem se nějak zamotal. Jo, tam je to ten... Ne, moment, tady jsem nebyl. Lavice. Tady jsme na tom, s tím. Dvě, tak jeden použijem. Tak, vyšíme si. Abych mohl už i tohle sto, i když... to ne. Tohle to si prostě vylepším. Rychlejší nabíjení, bomba. Ty za chvilku z toho bude už pěkná gana, až bude naplno vylepšená. Tak jdeme zpátky, nebudu to. Půjdu tam, kam hra chce, abych šel. Kladat nebudu. Ten. Že ten na mě se vyskočí. Wow. Co to je? To mě určitě zabije.
moment. Já jsem to věděl. Nezabil, no naštěstí mi to sice nezabilo, ale ubírá to. Jak se dalo čekat. Tak to už je to samo otevřelo, to nic není. No. Já se bojím. Mě to, nebo pařilo. Salabice, jo, teď já ji nepotřebuju. Teď jsem ji používal. Moment. To není pára, že ne? To je něco... Tam nemůžu. My máme... prachy, tady asi taky ne. Náboje. Tak, jdeme nahoru. Mám tady jablečnou přesní dávku. Se opět vracím do svých... wow, mladých... let. Kdy jsem mi jako dítě jedl. What? To vydrží jenom jednu ránu, jo. He, ale tak to nabíjení už je extrémně rychlý teda. Bych se divil, že by to přežil. To ještě vyzkouším. Ano. Nice, tak to je hodně epický. Tak jdeme dál. Není se ani. Jako doufám, že ty jak se to jmenuje? Kokony nebude těžký zabít. Nebo zničit spíš, respektive. To na mě určitě něco vybavne, jak... Wow. Já vím, že jsem předvídatelný, ale... Nebo spíš, že to je předvídatelný, ale... Nice, tak pojď. Nice. Takže, pojďte. Kdo jede dál? Tady. Nice. Ne, pomoc. Takže druhý chlapec. Pomoc. Tadle. Teď se nějak začínám zdržovat, to není dobrý. Pojď, ne? Wow. Nesnáším ty děcka, prostě. Nice. Nice, tak to bychom... To jsme pořešili tohle. To je tohle. Aktivovat. Přívodní systém. Tak, kudy ale? Tamhle jo. Aha, tak já se ještě pojďám okolo. Tamhle něco je, koukám. Náboje. Wow, já někoho slyším. To víš, že jo. Hej, to ale super efektiv, koukám už teď na... ta zbraň. Jo, ale to určitě... Oni tam byli teda schovaný v tom, jak jsem... Wow. Wow. Au. Pomoc. Ježišmarja, další. Klid. Ne. Tak pojď, ne? Ty fakt nic ne. Už začíná nějak málo vydržet, no tak já už mám... Teď jsem taky do té zbraně už toho tolik... Mám dále, že jsem ještě jednoho. Kde je ten poslední? To je divný. Moment. Tady je živej, že? Nope. Jaký buk. Takže nebudeme se zdržovat, jdeme. Aha. To musíme pospíšit, wow, to je ten kokon, ne? Pod úkol splněn. Nice.
Moment, pod úkol je ten, ty kokony, jo? Aha. To je divný. Nikoho neslyším. Já slyším, ale bojím se jich. Ty jedna. Potvoro. Nebudu sprostej, řekl bych něco jiného, ale nebudu sprostej. Ježíš, kolik vás tady ještě bude? No, ještě... Jo, skiller se pozná. Víš co, já na tebe nemám náladu. No vidíš, vidíš, že super stejně, jako kdybych... ti zničil ty chapadla, moment. Takže teď kam? Jo, takže fakt teď musíme si pod tomhle. Doleva. Jo, sem. Opět, tady je. Nic nemá, škoda. Náboje, že? Ty ho nemám už jich nějak hodně. Nevadí. Já nemůžu. Hej, to je to tlustý prase. Ty se z něj vyklubeš je tam ten, ne? Hej, tak ta už je hodně, hodně dobrá ta zbraň teď. Kudy? Fakt tady u té hry oceňuju, prostě že mi ukáže, nebo ukazuje kam mám jít. To je na tom hodně dobrý, když člověk neví. Ne. No to sice byl, ale když žádný ne, neexistuje a všichni jsou mrtví, tak asi podle mě těžko. Mám takový dilema. Dneska jsem si stáhl, bo vyšel novej Harry Potter, Harry Potter 7, part 2. A rozmýšlím se, že na to udělám let's play, nevím, protože já jsem se na to koukal a je tam hodně těch, takhle, nelíbilo se mi i první part, jo. A jestli to bude to samý, ta druhá část, tak to na tom na let's play neudělám, ale pokud ne, tak se na ně můžete těšit, ale to už bude čtvrtý let's play. Hej, kde je ta? Tady je. Tak se možná na ní můžete těšit, na ten let's play, nevím, nevím. Wow. Ani za nic. Jak se rychle narodil, tak rychle chcípneš. Wow, tak ne! Tak ne! Wow. Potvora. Jak natáčím dlouho? 13 minut, by člověk ani neřekl. Nic na něj. Nope, takže my se můžeme vrátit. Jo, máte náboje. Ty se můžou hezky prodat a nakoupit si za to lékárny. Jo. Takže jako podle mě to je jedno, jako jestli půjdu nejdřív tam nebo tam, teď stejně jsou ty kokony všude. Teď to uložím, určitě už. Už jsem si říkal, kde to, že už bych si to docela rád uložil. Wow. Co to je? Nice! Lolek bouchnu. Wah! Další! Masere! Má další! Ještě jsou docela pomalý, jo, že člověk na ně má čas je zabít. Hej, ale to je taky nechutný zvuk, jak oni umírají. Jo. To je kamikaze, opět. Moment. Už nic na ní. Ne. Sám to trošičku zalagovalo. Mám chuť natáčet dneska dlouho, mám hodně místa. Doplnění stáze, zatím nepotřebuju.
takových blbostí. Že to bude nulová gravitace. Ale, moment. F? Jo. Nice. Lékárnička, tak použijeme jednu. Tak. No, já to čekal. Tak moment. Já už s tou nulovou gravitací mám takové zkušenosti, že... už nechci failovat. Tak, jdeme tamhle nahoru. Moment, tak já zkusím jít takhle tam. Tak. A teď F. Moment, taky divný. Jak to mám otevřít? Jak to otevřít? Nebo co s tím? Jo, takhle. Wow, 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 co to bylo? Co to bylo, co to bylo? Tamhle, děcko. Wow, co to bylo? Moc. Hej, ale ty se mi vůbec nelíbí, jako ty. Ty ostny. Tady. Jo, tak jdeme, jdeme rychle dolů, jako. Ne, moment, teď je... Takhle. Takhle, jo, takhle. To, teď jsem se tady nějak úplně ztratil v tom. Nice. Tak počkej, tady jsou ty dveře. Ne, co je tam? Tam, nevidím. Moment. Vůbec nevím teď. Takže teď jsme opět na zemi, ale proč jsme museli jít sem? Takže moment. Takhle. Já to vůbec nevím kudy. Tudy, jo. Že by to bylo moc daleko. Tak to ale nějak přelez, jako jestli můžeš. Hejte. Jo, takhle. Teď kudy? Takhle. Ježišmarja, to je jaký moc složitý. Tudy. Hop. Náboje. Tudy. Ježišmarja. F. A dolů, jo, takže na půl nejdřív takhle. Hop. A tady samozřejmě někdo je, ano. Wow, děcko! Tak ale. Takhle. A dolů, jo, po mně chcete, abych šel. Wow. Wow, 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 to nebude, to není dobrý tohle, to se mi absolutně nelíbí. No jako jestli spadnu, tak je po mně. Ježíš, tak tam nějak sleď! Kolik mám lékáren? 3. Tak pojď, slez tam. Aha. Nice. Tak jdem. Takže teď jsme se malinko zdrželi. Tak doufám, že se to tady trošku vykompenzuje. 18 minut. Ne. Co tady děje jako? Co je tady? Wow. Je zase 6 miliard nábojů. Hello? Hello, security? Thank God. This is Dr.